Když jsem poprvé slyšel, že na startovači běží kampaň na podporu simulátoru pražského metra, byl jsem dost skeptický. Za prvé startovač a za druhé simulátor metra musí být přece děsně nudný, ne? Ne, když se udělá dobře. Pojďme se na to podívat. Vítejte v pražském bytě své babičky. Pokuchejte se interiérem, vemte čepici a hurá do metra. Tady se můžete pokuchat krásným, možná až fotorealistickým vizuálem. Unreal Engine téhle hře slouží opravdu dobře. A je mi jasné, co si teď říkáte. Takových fotorealistických dem z Unreal Engineu už jsme viděli hromadu. Co s tím, když to stejně nikdo reálně nerozjede? No, klobouk dolů autorovi za úžasnou optimalizaci už od startu. Hra mi krásně běžela na ultra detaily a to i přesto, že mám pouze 3050 Ti v noťasu. Takže ano, takhle hra opravdu vypadá a je to nádherný pohled. Zastávky jsou pěkně detailní, stejně jako souprava. Pokud jde o zastávky, máme tu zatím část linky A. Konkrétně zastávky Malostranská, Hradčanská a Davidská, včetně Davidského obratiště. No a nejspíš jste si taky všimli, že ve hře není souprava, na kterou jste zvyklí z dneška, ale máme tu sovětský vůz typu ECS. To je zajímavá volba, ke které se ještě dostaneme. A gameplay jako takový? Některák složitý. Ovládání je velmi jednoduché a přístupné, ale máme tu fyzikální model, který reaguje na překonávané převýšení, náklony do zatáček, délku soupravy i její obsazenost. Jedná se tak o velmi pěknou rovnováhu mezi realitou a hrou. A stejně tak se bude přistupovat i k trasám samotným. Ty nebudou vždycky jedna ku jedné. Prioritou bude ale atmosféra a věrohodnost, což se zatím hře daří skvěle. To se úplně ještě nedá říct o postupu. Za projíždění trasy podle jízdního řádu získáváte zkušenosti a peníze, za které si zatím můžete koupit jen svítilnu. To není moc velká motivace, ale jsem si 100% jistý, že tohle se do budoucna změní. Bavíme se tady totiž o první velmi rané verzi Early Accessu, který je dostupný pro podporovatele a má za úkol spíš jen ukázat funkční stránku hry. Každopádně na to, jak by postup mohl v budoucnu ve hře vypadat, se podíváme v malém konceptu, který jsem si připravil. Tomuhle konceptu mě přivedlo právě použití vozu typu ECS. Jak jsem říkal v úvodu, prosté ježdění tunelem dnešního metra, tak jak ho známe, by se mohlo stát velmi rychle nudnou rutinou. Co takhle ale v rámci kariéry projít kompletní historii pražského metra s menším náhledem do budoucnosti? Jen si to představte. 6 hlavních historických etap. První etapa začínající rokem 1974 slavnostním otevřením prvního úseku trasy C. Ze Sokolovské do Kačerova nasazením 3 vozových souprav vlaku typu ECS. Ježděním téhle trasy byste sbírali zkušenosti, které by vám postupně odemykaly technologie jako provoz více vozových souprav a rozšiřování linky. No a po nazbírání dostatečně velkého množství zkušeností byste si odemkli přechod do další historické etapy. Vydělané peníze by pak sloužily k nákupu nových vozů, třeba jako téhle Tatry R1, která měla původně nastoupit do provozu místo sovětských ECS. Ve hře dokonce vidíme R1 na plakátu v bytě. Rozhodně by bylo fajn do hry zakomponovat události, jako třeba povodně v roce 2002. Myslím si, že provést takhle hráče historii pražského metra by bylo velmi atraktivní a postupné odemkání linek, vozů a jejich proměna by dali hře nutný systém postupu, který by motivoval hráče stále jezdit a třeba taky sbírat achievementy do bytu. Samozřejmě je nutné uvědomit si jednu věc. Tohle je obrovský ambiciozní koncept, který dost možná není ani realisticky proveditelný. Určitě by to nezvládnul jen jeden člověk. Myslím si ale, že by to mohl být zajímavý směr, kterým by se mohla hra ubírat a vyvíjela by se společně s historickým vývojem. Každopádně je to opravdu jen moje snílkoství a už teď obrovský respekt Dominiku Vojtovi, který hře udělal naprosto parádní základ a nemůže se dočkat na další vývoj. I když pravděpodobně nebude vypadat tak, jak jsem si vysnil, ale možná tam bude alespoň malinká inspirace. Pokud chceš projekt podpořit, v popisu najdeš odkaz na Kickstarter, kde můžeš za podporu získat právě přístup k Early Accessu. No a pokud chceš podpořit mě, nezapomeň na like, odběr a můžeš se podívat na další český projekt, který se věnuje simulaci MHD.